Takže čauky lidi, jak jsem vám říkala, tak tohle bude vlog z kempu. Vidíte, jsem ve stanu a je tu se mnou Kamča. To jsem já. Takže je to tady super. Za chvilku to střihnu a ukážu vám to venku. A jenom tak spím tady. A Kamča spí. Já spím zrovna tady. Tady hned vzadu. Vlastně ten No prostě taky tady, ale jakoby v druhém stanu. Jo, protože musíme mít trošku jiný. Takže oni mají trošku jiný. Takže jdeme na to a jdeme to ukázat ven. Takže tahle spí tady Kamča a to je náš stan. A tak tam jezdí vlaky, to je pak k ničemu, to mě bude vadit. Teď to uvidíte, ten vlak tam vzadu. Jinak vidíte, právě. Nech toho. Tak tady, tam je ta voda, já vám to ukážu. Takhle teda. V kempu se tam hodně... A je to teda doby, jak vidíte, že to hned dám na YouTube, že je tady i Wi-Fi, tady jsou takhle záchody. Tamhle je voda, asi to moc nevidíte, no tak byste to měli vidět. A tam je pak německá vlajka, ale to teď nevidíte. Takhle je tábor a tam je hospoda. Jo, ale nebude to úplně poslední vlog, teda budou i jiný vlogy, ale budou fakt krátké jako tohle, takže tohle ode mě a od Kamči. Všechno, mějte se krásně a čau. Čau.